Strašně dlouho jsme spolu od základní školy, což není zase tak dlouho, jsme pořád mladí. Zažili jsme toho spolu spoustu, od prvníka na zádřehu přes nekonečné díly, po Bystřičky, party v Polsku. Věřím, že brzo se zase potkáme na dalším dobrodružství. Určitě byste všichni chtěli slyšet nějakou špatnost na jarku, co bych tady měl. Ale já čistým svědomím můžu říct, že Jarda je fakt zlatý kluk, který je hodný, obětavý, vždycky se vším rád pomůže. A musí samozřejmě, to všechno platí v případě, že má svých 9,5 hodin spánku. Netrápí ho žádná bolístka, jo, protože potom je to úplně jinak. Přeju vám oběma, abyste byli šťastní spolu, abyste prožili nádherné roky. Přeju vám, abyste si užili tenhle den a to samozřejmě přeju vám všem stejně. Forever star.